Ahoj, jsem Marián z Cykloportu. Dnes pro vás nemám video o servisu kola, ale rozhodl jsem se ukázat vám, jakou jsem si udělal radost. Mám totiž jednu takovou hodně starou silničku, která se mnou zažila dobré i špatné časy v době, kdy jsem jezdil hodně na kole. Tehdy to byl takový otloukánek, tak jsem si teď řekl, že by nebylo špatné udělat z ní pořádný stroj. Tento otloukánek se mnou strávil mnoho desítek tisíc kilometrů a musel zastat funkci silničky i zimáku v jednom. Z původního kola zbylo jen pár dílů. Na začátku to byla nejlevnější karbonová silnička od Lapierru Senzium 100 model 2013. Asi po 2 letech se mi podařilo za dobrou cenu sehnat nový rám a tak se z modelu Senzium stal asi nejhůř vybavený Xerius na světě. Stejné rámy brázdily silnice Tour de France. Koho by napadlo na něco takového navěšet jak gruže? Další větší upgrade byly nové kola, asi po 15 až 20 tisících kilometrech odešly páky a pak už jsem jenom jezdil a měnil řetězy, kazety a převodníky. Dohromady má kolo na je to něco kolem 40 tisíc kilometrů. Teď už je vám určitě jasné, že tvrzení o tom, jak si stará silnička novou sadu zaslouží, bylo založeno na pravdě. Nakonec jsem se dostal i na docela zajímavou váhu, ale o tom až na konci videa.
Zapojení této sady je velice jednoduché. Jeden drát vede od baterky v sedlové trubce k přesmykači, druhý k přehazovačce a třetí k řadícím pákám. Páky nejsou sice bezdrátové, jak je tomu u hydraulické verze, ale počet kabelů, které jsou potřeba k zapojení, byl minimalizován na maximum. Odpadla totiž propojovací krabička a všeho všudy jsou upák 2 kabely. Celkově se mi toto řešení líbí a vůbec mi nevadí, že musím zapojit a protáhnout drámem celkem 4, u hydraulických páků Tegra nebo u nové Di2 sady 105 by to byly 2 dráty. Jak vidíte, k protahování drátků rámem jsem použil sadu od Parktoolu IR 1.2. Ta ještě na rozdíl od novější IR.3 nemá lanko na protahování kabelů s označením SD300, které Shimano teď používá u všech elektronických komponentů. Pomohl jsem si proto tak, že jsem konec kabelů omotal instalatérskou šňůrkou na utěsnění závitů a fungovalo to perfektně. Odkazy na tyto sady i na jejich levnější variantu najdete pod videem. Pro vlet s jednou za 10 let rámem pár drátů je malá cena za to, že přehazovačka je jen o něco málo větší než její nemotorizovaná verze, baterka je ukryta bezpečně v rámu a jedním kabelem nabijete přesmykač i přehazovačku. Co se mi naopak moc nelíbilo, je cena kabelů a to, že nabíjecí kabel není součástí přehazovačky a stojí nemalé peníze. Každopádně věřím, že to za ty prachy stojí. O přechodu na elektroniku mě přesvědčila kola, které jsem potkal na servise. Co si budem povídat, mechanické řazení na přesmykači je sice na silničním kole možné, ale zmáčknout čudlík a nechat práci udělat motorek, který dokáže řetězem pohnout daleko rychleji než mechanika, to je prostě jiná písnička. Navíc odpadá starost s výměnou bovdenů a už nikdy nepraskne lanko. Když náhodou zaspím s dobíjením baterky, tak přestane napřed řadit přesmykač, bez kterého se dá domů dojet daleko pohodlněji než s prasklým lankem u přehazovačky. Co se týče životnosti, myslím, že bude podobná jako u mechaniky, jen s tím rozdílem, že dřív než páky, které jsou u mechanického řazení plné drobných koleček a pružinek, se zničí přehazovačka s motorkem. Cena nové přehazovačky není o moc horší než cena nových pák. Jen pevně doufám, že za 10 let budou v prodeji přehazovačky kompatibilní s pákami z roku 2023. Když už jsem byl v tom zkoušení novinek, zaujalo mě při brouzdání internetem mazání řetězu pomocí horkého vosku Silka Secret Chain. Ultrazvukovou čističku v servise máme, tak jsem se rozhodl to zkusit. Pokud by se našlo víc lidí, kteří by měli o tento způsob mazání zájem, napište do komentářů. Obrázky mám natočené, tak bych mohl na toto téma třeba nastříhat další video. Jsem sám zvědav, jak se mi vosk osvědčí.